V chrudimské nemocnici léčí pohádky. O kouzelnou výzdobu dětského oddělení se postaral chrudimský malíř Libor Škrlík. Jeho rukopis už znají nemocnice v Pardubicích, Hradci Králové, ale i pražský Motol nebo Thomayerova nemocnice. Nástěnné malby neslouží jen jako dekorace, ale zároveň je to forma terapie pro malé pacienty. Vyprávěcí obrázky pomáhají dětem uniknout do přece jen o něco příjemnějšího pohádkového světa, kde si mohou nejen hrát, ale také vymýšlet vlastní příběhy. Projekt podpořila ČSOB pojišťovna a důležitou roli plní také sympatická blondětá dáma, kterou už jste jistě poznali sami. No, já jsem oslovil paní Nesvorbovou vlastně s prosbou, jestli by se nepřijela podívat sem do Chrudimě, co tady vzniklo v rámci nového projektu pro chrudimskou nemocnici, a když by se jí to zdálo dobrý, takže bychom mohli třeba spolupracovat dál. My máme skvělou učitelku klavíru Zuzku, kterou moje dcera absolutně zbožňuje a jí mám taky ráda, protože má s náma oběma velkou trpělivost. A Zuzka se kamarádí tady s panem umělcem a řekla mi, že se prostě musím jet. Takže přínos vlastně vidíte za mnou, to jsou právě ty obrázky, které slouží pro děti, které samozřejmě potom v té nemocnici se cítí mnohem lépe a cítí se skoro jako v pohádce. Možná to zní nadneseně, ale je to tak.